dál. Pak se odpojíme, nebo já se odpojím a musíme dát. No, tak jo. Raz, dva, to je ono. Tak, raz, dva, tři. Jedna, dva, tři, jedna. Jedna, dva. Tak, tady. Lekce. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Takže ahoj vám všem, hezký páteční podvečer, tady na letišti pokud se vám zdá, že tady strpá, tak je to dost dobře možné, protože záleží na organizátorech, jak nám to dovolí. Každopádně ve 22:30, což je 10:30, nás čeká noční drift show. Bude tady mistr České republiky Martin Palác. BMW M3. M3 všichni ví, M3 je speciál u BMW, to znamená klasický auto od BMWčka, trojková řada, ale M je samozřejmě ta sportovní varianta, ta sportovní verze. Jako má třeba Mercedes AMG, tak BMW má M-kovou řadu. Ale, aby to nebylo tak jednoduchý, tak v té M3 bude motor Skyline z Nissana Skyline. To znamená, že tak silný auto si myslím, že tady ještě nikdy předtím nebylo a jen tak se nedostane. To auto nepotkáte samozřejmě ani na silnici, protože to prostě má obrovský výkon a na běžný jezdění to není. Ale to je právě to, co uvidíte. Budou šlát plameny z rejfluků, budou ohřát ty kotouče, budou hořet gumy, tak ono bude smrdět. A bude to velký noční show. Bude to ve 22:30, takže na to velký bacha. To je přestávce mezi muzikou